Sedět vedle Verči. Nastavte určitou situaci. Tak ty pustíme rákosníčka. Prosím. To rozhodně. Pustíme si rákosníčka. Tildo, prosím, dejte nohy na stranu jenom. On má 3 vlasy na hlavě. Dneska už ne. Kdo? Rákosníček má, no. Hele, já nemám Že jo? Verčo. Ne, to má krteček, rákosníček má 6. Rákosníček má 4. 7. 4. Krteček má 3. Krteček má 3, ale on je chlupatý jinak, že jo, má srst černou. A tady na břichu je takový holej. Krteček. Jo. Ten nemá chlupy, má jenom na hlavě 3 vlasy. Tady je hlavní, tamhle vedlejší. Takže Ale jdeme pěšky. pěšky. Ale rákosníček má 7 vlasů. Pak, držte tam. Tildo, prosím, už mi tam udělal to místo. A krteček má monterky na sobě, moderní kalhotky. To jsou kalhotky s kapsami. A víte o tom, že to byla reklama Čiže to budeš na nějakou šicítu. Budeš mi blinkat na hlavu. A ono to pak změnilo ten bohatý. Ne, nebudem dneska nikdo blinkat. Já jsem už blinkala. Nebudem blinkat nikdo. Dominiku, odeš z ní roku, patří do našeho klubu Poblionu. Pár dolar, předtím, přečne káče. Těší mě Volková. Pobyla jsem se dneska na vstav. Tak. Co stalo? Nebudu A, blinkat. a všichni řekněte, že jste alkoholici, jak se jmenujete. Nebudu říkat, že to není pravda. No tak ty hlavně, ty jsi pamatuju každý den, vole. Seno. Seno. Dělej! Seno! Řekni, jmenuji se Pavel Senohrábek a jsem alkoholik, dělej. Tady mi prosím Jo, to takhle musíš začít odvykací kůru. Dělej, Když to říkají všichni tam na těch sezeních. Když to viděla v televizi. Musel zastřelit. A říká, jak byli všude vykalený a to a zažraný na ulici leželi. Ty krávo, ona není. Život jde dál. Kdo není? Já Tam jsem je 3 tady. prdele koly, tak se mnou, prosím tě, nehádej. Kola, není kola. V té levý lednici. Jo, máme Véru, máme jídlo. To ji nevidím. Kdo ví? Ty už máš jídlo? Ty vole, nesměch. Senohrábek je alkoholik a nevidí kolu, že jo, to je jasný. Tildo, prosím, už mě tam uhni těma nohama. Hele, to ten káťářský bánek. Hej, mám tady ty politické Mně je fakt mluvci, líto, že favorkyně. to Tildo, neuvěřím. prosím. Jo, děkuji. Ne, a ty tak. Já ti přinesu, jestli chceš. Ne, jo. Senohrábko, No, řekni to do toho foťáku, dělej. co jako to mám říct? Jmenuji se Pavel Senohrábek a jsem alkoholik. Jmenuji se Pavel Senohrábek a jsem totální abstinent. Kecá, ten kluk tak kecá. Počkej, zatím na Facebook ty fotky, jak jsi na sračku. A k tomu napíšu, že jsi abstinent. Jo, dobře. Máš k tomu vidličku nebo žíci? Žíci. No žíci. Ale- To jsem zvědavá, není to nadrcený. To je nejlepší právě. Cože? Není to nadrcený. Nadrcený. No píči, co mě pořád natáčíš, kurva? Protože jsi alkoholik, tak tam musíš být. Nebo ty jsi druhý den po sobě zmataná jako kráva. No a ty jsi první den Vadí ti v to? pohodě bez blití. Vadí ti to, že teda vůbec dělat. No tak seš první, jej Danánku. Seš první den to Zítra už nepijem, to jsi